Knižky Zánek je pracovním útulkem českých spisovatelů. Sem zvou naše spisovatele vzácné hosty z ciziny. Zastihli jsme hned dva. Abbé Morel, francouzský kritik umění, kněz, který pracoval ve francouzském odboji. S ním paní doktor Papoušková Melníková a malíř Josef Šíma. Anglický básník Stephen Spender, bojovník proti fašismu ve Španělsku, překladatel Máchova Máje do angličtiny. Vlevo doktor Pavel Eisner, spisovatel doktor Adolf Hofmeister, tiskový ataše britského velvyslanectví Perot.